Buenos días, amigos. Moje jméno je Cassion a já vás vítám u prvního dílu tankového manuálu. V dnešním prvním díle tankového manuálu se seznámíme s německým tankem Panzerkampfwagen Tiger II, známý též jako Kongestiger, český královský Tiger. Moje pocity s hrami s tímto tankem jsou velice dobré a uspokojivé. Kdyby ho měl hodnotit na stupnici od 1 do 10, udělal bych mu 8 bodů, protože tenhle tank sobě skloubí velice dobré vlastnosti, až na pár menších zádrhelů, které se dají však vykompenzovat dalšími věcmi, které se dozvíte v pozdější chvíli. Nicméně se zaměříme hned tady vpravo na tu tabulku. A hnedka první položka jsou životy, takže ty životy těch 16 je rozhodně na ten týr celkem nadprůměr na tenhle tank, bych řekl, protože tenhle ten tank je rozhodně lepší než tanky, které mají životu míň. Napadá mě třeba tank IS-3, který má životu 1550 nebo 1500. Dále můžeme srovnat ještě například s americkou T-32, která zrovna mě napadá, jestli má taky 16 nebo 1550 životů, ale rozhodně je to tedy ten nejvyšší možný počet životů 8. týru těžkého tanku. Můžete si všimnout, že ten tank teda není žádný drobeček, 71 tun, to už je pořádná váha, oproti ruským tankům je to celkem hodně dost. Můžeme to zase srovnat s jeho největším rivalem, je strojkou, která váží skoro těch 50 tun, ale je zase nižší, no. Takže o 20 tun. Takže tak. Ten tank ovšem, když se podíváme na výkon toho motoru, tam pokulhává, těch 870 na těch 71 tun, to není zrovna nejlepší, podle mě. Ten tank se rychle dostane na tu svou rychlost těch 28, ale jste schopni z kopce 31 možná, víc jsem snad nikdy nejel, z toho tanku vytáhnout, takže ta rychlost zrovna není nejlepší a na rovince víc jak 30 bych nepočítal, 28. To znamená, že ten tank je víceméně jeden z mála těch těžkých tanků na 8. týru, který je takhle pomalej. KV4 teď nevím, jakou rychlost dokáže vyvídout na rovince nebo v nějakým tom terénu, ale rozhodně ten Tiger 2 se do tu rychlost dostane, ale nějakou maximální rychlost, no, jako mají ostatní tanky 36, tak to teda on nikdy neviděl. Můžeme se zase srovnat s IS-3, která má teda 700 koní. Je to tedy o nějakých 100 něco koní míň, ale je to taky o 20 tun lehčí tank a víte, že ta jeho maximální rychlost je o 10 km větší, takže to už je nějaké to číslo. Teď vlastně ta nejzajímavější dvě položky na tomhle tanku, a to je ten pancíř. Ten čelní pancíř, to je vlastně, tím je myšleno pravděpodobně toto. Má tady papírově napsáno 150 mm, plus je ten pancíř pod nějakým tím úhlem, to znamená, že tím jen tak něco neprojde, dělá typu IS nebo T-32, co má to dílo z té 29, možná IS-3, dokonce i Ferdinand, to mi tady nedokázal penetrovat. Z boku ten tank, těch 80, který je teda tady, se může zdát málo, oproti teda jeho předchůdci je to teda snížení o 2 mm, což není zase takovej rozdíl, ale hodně lidí tvrdí, že s Tigrem, jakože klasickým 7. týru, se dá dobře sidescrapovat, mně se to nezdá. A oproti tomu na tomhletom stroji se sidescrapovat dá výborně. Pokud to člověk umí, tak s tím tankem nebudete mít problém sidescrapovat. Nicméně je ten tank trošku větší, ta věž, takže se musíte dávat pozor na tu věž. Ta věž těch 185, tady tohle, ten čelní plat té věže, z těch 185 je
pěkný číslo, rozhodně si řeknete, jo, teď mám super věž, to nic nepropenetruje. Ono je ta věž pod strašně malým úhlem a celkově to je takový oslabení těch německých tanků. Má to i tank jako je 75, kam hodně lidí nabije goldy nebo i bez goldu, to tam začnou prorážet. A 80 na boku, tak to je takový normální u těch německých tanků, si myslím. Dělo, tak to dělo, to je velký plus na tom tanku. Rozcvakneme si tady ty jeho této statistiky, tak víte, že to teda, že 105 mm nebo 10,5, klasická německá, a nějaký ty statistiky o tom dělu. Tak to dělo má výbornou penetraci s AP municí 225, což je vlastně průměr toho 8. týru. Podobný má vlastně Carnarvon a IS-3. Ale čím se tenhle ten tank liší, dejme tomu od rival T-34, rozhodně přesnost na těch 100 metrů, těch 0,34, to je opravdu výborná přesnost, takže jen tak něco, po čem vystřelíte, vám neuteče, když sem tam to bohužel zajíte někam, kam by vůbec nemělo. Ten aiming time, to přebíjení, tak to je vlastně u německých tanků standard kolem těch 23-24. Ovšem, co už není tak hezký číslo, co už vás nezahřeje, je ten počet těch střel za tu minutu, těch 5,26. Ten tak má neskutečně dlouhý reloading time, přebíjení, to je strašný, strašně špatný. Mám dojem, že vlastně s těma dvouma, řekněme, perkama, s tím hydraulickým nabíjákem a vylepšenou ventilací nabíjím za nějakých 9,62 nebo podobně, což je špatný, protože nabíjím asi jako 120 UM 103 a pokud srovnáme s IS-3, tak víte, že to je vlastně o jeden výstřel. Přičemž ta jestrika vám při kritikalu za těch 455 je schopná dát a vy třeba za i 280 a maximum je 400, což je teda rozdíl. Někdy o 100, 150 může být. Takže ten aiming tam je rozhodně hodně špatný. Musíte to hold kompenzovat. Nicméně dohled toho tanku 400 metrů na 8. týr je rozhodně super, rozhodně nic neskazíte, když si koupíte binokuláry a jak tady mám já tu vylepšenou ventilaci a hydraulický nabiják, protože vám to trošku sníží to nabíjení toho děla i celkově tu pohyblivost toho tanku. On vlastně díky těm pásům a těch 26, ten otečený těch stupňů za tu sekundu, což není zrovna nejhorší, zase bych si dovolil srovnat, vidíte, že ona má 30, jo, ale zase je to spojený s tou hmotností, takže ona tu hmotnost se celkem rychle otáčí, je to něco jako Black Prince, který je taky těžký, velký, slabý motor celkem, ale otáčí se rychle, strašně rychle, a to samý platí u toho Tigra, on je dobrý v tom otáčení, když ty rychlosti dopředu už fakt pokulhává. Nicméně, jak s tím tankem teda naložit, když s tím hrajete, nebo jak... první, když s ním hrajete, tak jak s tím tankem hrát, tak jak jsem zmínil, tak má to výborný dělo, krom toho času, který se teda dá kompenzovat tím, myslím, že není třeba používat vertikální stabilizaci ani něco, co vám urychluje zaměřování, protože to dělo zaměřuje opravdu výborně, i ta přesnost je super. Takže si vlastně můžete hrát i podporovat ten tým zezadu, čemuž vám to dělo rozhodně napomáhá. I ten dohled je k tomu dobrý, a když si k tomu teda přinete binokuláry, tak je to opravdu super, super, takovej trochu stíhač. Hodně lidí mi možná teď odsoudil a napíše, ježiši, s těžkým tankem kempit, ježiši, to je blbec a tak podobně. Ono vlastně záleží na typu bitvy, když jste někde s desítkama, devítkama, tak je jasný, že se nemůžete vrhnout do první linie, že je lepší třeba si ten tank počkat, než on vyjede, vy ho trefíte a tak podobně, protože když má možnost střílet po nějaký IS-7 po vás, tak si většinou vybere vás, jelikož řekne si, jo, prostě slabý pancíř, na moje dělo super, takže tak. Samozřejmě, pokud jste top tier nebo tak, tak vám zase ten pancíř už umožňuje na tom 8. proti těm 9. týrům něco odrazit,
něco jsem tam spolknout. Takže můžete to samozřejmě dvouma způsoby, buď tou kempící hrou, což je i vlastně pro toho Tigra, ten, který nemá ten pancíř, ale má zase taky výborný dělo. A nebo můžete teda kempit, jo. Co to moje názory, každý s tím taky může hrát jak chce, ale buď se teda trošku držet v tom pozdáji, nebo z té spíše ty střední linie, ne úplně vzadu třeba, anebo to tlačit a snažit se to protlačit. To jsou teda moje subjektivní názory. Nicméně, pokud vy stojíte proti tomu tanku, tak kamo střílet, tak ten tank má celkem do weak spotu, omlouvám se tomu naceně, ale já nebo fasadu a to se nepatří. Takže, jak jsem zmínil, tady tenhle ten rovný plát se dá víceméně prorazit. Nejednou se mi stalo, že mě prorazili tady, opravdu to bylo hodně divný, tady se celý rozmázlo, což by teda projít nemělo, ale no, budeme tomu věřit, takže tohle to je celkem velký weak spot, pokud máte tu penetraci aspoň 200, tak se nemusíte bát, že s Tigrem byste to měli v pohodě penetrovat, Tigr mě tu nejednou penetroval. A pokud s tankem jako Carnarvon se nějak nemůžete trefit, tak samozřejmě můžete využít tady tyhle ty dvě štěrbiny, kde už je ta věž vlastně ochuzená kompletně o ten pancíř. Dále, pokud máte vyšší tank, což moc pochybu, protože ten Tiger V celkově má vysoký profil, tak se můžete snažit vlastně střetat do tohohle místa, protože víte, že je to vlastně skosený celkem dost dolů. Pak samozřejmě weak spot, že jo, tady tahle ta kopulka, tak to je vlastně standardem. Potom se dá prostřit s trošku větší petrací, mám dojem, že s tankem, jako je KV1, se mi to dvakrát nedařilo, nevím, jak to bude teďka, nebo respektive, jak je to v tomhle pečí, protože s KV1S jsem už, to už nějaký pátek, se to dá prostřit tady do toho kulometu, možná kousek i vedle, když ho trefíte na půl. No a samozřejmě tady tahle ta vana se dá v pohodě prostřelit, což nebývá zvykem u německých tanků, je, že mi moc nezapalujou. Musím přiznat, že mi zapalují spíš do turetu, ale do toho spodu moc ne. Co je rozhodně dobrý, když ten tank potkáte z boku, nebo když na vás najíždí spoza budovy, tak buď trefí tady to přední koleso, nebo to zadní koleso, jednak ho detraknete a jednak mu udělíte damage, což je rozhodně velký plus. Protože ten hráč se nemůže jednak hejbat většinou, jednak ho střílíte a pokud nemá opravářskou sadu nebo ten pás rychle neopraví nebo posádka, tak je to pro něho většinou konec. Potom záleží samozřejmě, s jakým dělem střílíte a takový rychlý tank vás tam do toho kolesa ustřílí. Nicméně si myslím, že jsem tady řekl všechny ty podstatné informace k tomu tanku. Ještě bych dodal, že elevace toho děla, to dělo je dlouhý. Ta elevace není nějak úplně nejlepší, ale je to lepší než u klasického Tigra, mám dojem. Takže tak. A jinak si teda myslím, že jsem shrnul to podstatný k tomu tanku. Ještě bych dodal, že ve stoku se s tím tankem dá hrát, což je plus, protože tam má to dělo z Tigra, když tam hodíte goldy, tak se s tím dá pěkně proražit, i když většina lidí vás pak penetruje do té věže, na což si musíte dávat bacha do té stokový. Ale v základu se s tím tankem dá také něco udělat. Takže jo, já myslím, že víte, jak s tím tankem naučit nějaký ty základní informace o něm. Můžeme si ukázat technologický strom, kde vlastně vyzkoumávané motory máte z Tigru, musíte vyzkoumat pásy a ty děla. Přičemž ta 10,5 doporučuji nasadit, protože mi se s ní začal hrát opravdu luxusně. Nicméně půjdeme na ty ripple, takže zatím. Takže jo, tohle to je první replay nebo gameplay na mapě Ensk. Je to tady klasická, respektive tady kepování vlajky, byl jsem tedy top tier. Bylo to většinou o pár osmičkách, sedmičky, šestky. Takže to pro mě bylo opravdu výhodné. Nicméně jsme na své straně ISU, což je rozhodně velká opora týmu. Já jsem se teďka snažil označovat body, kde by mohl nastat nějaký výraznější odpor nepřítele. A rozhodl jsem se tedy rozjet se po úvaze
do tady těch hangárů nebo skladových budov, protože tam vpravo by mě mohl kde kdo odstřelit. A tady hned na začátku vidíte tu rychlost, jak jsem zmínil, že těch 28, že se na tu svoji maximálku napsanou dostane opravdu, opravdu rychle. Sem tam to tam skočí na 29, ale málo kdy. Teďka ta T6, co tam byla nasvícena, teď nevím jestli mnou, si mě taky nevšimla, takže rychle zajela, teď tady udělám trochu chybu, navíc tady na mě vyjede nečekaně je strojka, kterou já teda rychle penetruju. A pokoušel jsem se o sidescraping zajet rychle, trefila mě pát, ale to nebylo všechno, mě pak tady rašla. Tady se mi teda z trošku nepochopitelných důvodů neprorazil, naštěstí ona mě prorazila. Znovu mi retrakli, prorazila mě vlastně do té mý slabiny. Takže bohužel no, jak vidíte tady pěkně do vany. Prostě to je prostě samo o sobě. Teď jsem chtěl najít do záda, ale samozřejmě mi tady do cesty najel Super Piercing a ta T69, což by bylo opravdu hloupost tam najet. Ta T69 by mě uzobala k smrti. Takže já jsem teď tady vlastně sidescrapoval. Ta T69 to trochu počítala s tím sidescrapováním, nebo o tom něco má věděl, protože nestřílela. Pak teda zkusila do turetu, neprošla. A teď ten Super Pershing se už na to teda chytl. Ta T6 potom ujede, ten Super Pershing se mi tady nějakou chvíli nastal, takže víte, že přesně mu dávám teď jeden hit, ještě tam budou asi další dva hity. Takže vidíte vlastně, že to dělo opravdu pěkně, přesně střílí až na to, že ten reloading tak je opravdu špatný. Znovu mě využil jsem side scrapping. Znovu jsem prorazil Super Pristing a víte, že trefit se do toho je spotu nebyl problém. Tyto ISO tam rašlo, to nečekala si. Ta tešej se Vítka si asi řekla, že jako ujedu, ale zase přesnost dělá pěkná. Ale ukáže se tady prostě strašně dlouhý ten aiming time, víte, že když mám hydraulický nabiják a všechno, tak mi prostě ujel. Že to je strašně, strašně špatný. Ale ten sidescrapping a jinak ta přesnost, jste viděli, že jsem výborně využil na tyhle bitvy a ten Super Perishing prostě neměl šanci. Nicméně teďka už to vlastně byla 100% výhra, teď se mi se tu T29 trefí, trefil, zase jste mohli vidět, že ten tank se, jak jsem říkal, dobře otáčí do stran, ty stupně jsou tam podle mě dobré. Nicméně tady jsem se prakticky nesetkal s odporem, ten jejich Tiger 2, měl teda stok věž, nevím jak na tom byl s dělem, nějak jsem nezaznamenal. Ale byl AFK, to znamená, že ztratil rozhodně jeden tank, což potom v konečném důsledku může znamenat prohru. Ten Tiger teda měl asi to dělo z Tigera 1, takže by stejně moc neudělal, kdyby tam nabil goldy, tak by rozhodně byl hrozbou. Nicméně já už jsem tady jen tak mířil dodatečně, kdyby ho někdo nedorazil. Nicméně ta T69, nechápu, kdo se snažila vlastně, jestli jí dožrat nějaké poslední killy, a tak se vlastně rozjela směr ta KV5, asi to nevěděla, ale střetla se s ní, takže KV5 skoro plným životem, to je bohužel jistá smrt, navíc on jí prorazil možná jednou nebo dvakrát, no a pak ji začal znova ujíždět. Já potom už koukal na minimapu, jsem ji zase znovu nezaznamenal, což je bohužel pro mě smolná minují a dorazí tady zase ta KV5. Nicméně prostě víte, že ta rychlost těch 28, ta je opravdu super prostě. Plus ten sidescrapping a to dělo s tou přesností, když to nemí, tak mi na nic, takže je to opravdu super. Takže máme tady replay neboli gameplay číslo 2, zase pro mě s matchmakingem dost příznivý, osmičky, pár sedmiček a šestky, dokonce se tady objevila nově přidaná E25, která je podle mě hrozně zajímavá, v budoucnu možná plánuji její koupit. Nicméně jsem se rozhlížel, jak jsou na tom náš tým, co se týče Top Gunu a podobně. Všiml jsem si, že tedy M4 A3 R2 nebo Sherman vlastně má tu houfníci svoji,
S Goldama už dnes není to, co bývávalo, těží z oblastní žena Petra, ale pořád je to celkem nebezpečná věc. Teď jsem se zase rozhodl tady doprava, zase vidíte krása, otáčení, ten tank, to otáčení opravdu super. Jsem tak nakoukal na tu 25, protože je to opravdu zajímavý tank. A mě svým profilem nízkým je akorát tak napřetí, nicméně tady v této bitvě se střetnu s tankem, který opravdu nenávidím a víceméně mi znemožní udělat větší damage, protože tam je, protože neprojedu přes ten most, což bude možná můj takový trošku problém nakonec, jakož neudělám takový damage ani tolik kill, jak jsem chtěl, budu muset jet úplně okrkou. Jsme tady se mnou, ten typ se rozjel celkem rozumně, jsem byl spokojen s tím K1S, protože tady není potřeba, tady stačí udržení jeden tank. Teď samozřejmě dopředu by to byla sebevražda, kdyby tam bylo to ISU, no tam vyjel teda. Já jsem se tady jsem si říkal, že si budu sidescape, nakonec jsem to teda vzdal. Čekal jsem, že tam někde ten tank přejede, vždycky tam přejíždí. Teď jsem viděl ten strom, že se tam shodil, takže mi to automaticky v hlavě řeklo, jo, tam něco jede. A samozřejmě, že tam bylo to, co jsem nechtěl. ISU. Pak se tam objevil K3, tady jsem to zkusil, ale bohužel ho zachránil kámen. Ale potom udělal další chybu, nevím, no co se tam vlastně snažil, kam šplhal nebo koukal, ale nakonec mi teda nastavil věž, ale potom už ujel, to ISU se potom stáhlo a víc informací o něm nevím. Ale nechtěl jsem tam najíždět, přemýšlel jsem o tím a nechtěl jsem jí tam najíždět, protože kdyby tam vykoukl a trefil mě za těch 800, 900 nebo ten critical, tak to by byl pro mě asi konec, protože ona zase zacouvala. Bylo by to pro mě špatný, takže já jsem se tady vlastně rozhodl pro tu horší variantu, protože to objedu tím spodem, abych aspoň tady nějaký ten damage udělil a nestal tady jen tak z bůh darma. To naše AMX 50-100 tady kempilo, čím se taky rozhodně připravilo o nějaký to poškození, ale jinak nám nějak víc platné nebylo, že by byl nějak úplně nějak potřeba, jakož jsme to tady celkem ovládli dost rychle. Nicméně já jsem tady teda rychle sjel dolů, aby mě nikdo netrefil, jen tak pro jistotu, najel jsem si tady pěkně doleva, tady jsem se bohužel zase zbrzdil o vodu, což je smůla, tady už ta rychlost, ten motor hodně ztrácí, tady jsem měl nějakých 20 možná. Takže to bylo hodně špatné, když jsem musel zatáčet. Takže tak no. Chtěl by to rozhodně něco slyším. Tyto kávené, já jsem si říkal, že se mi nějak přibližuje, že bych nerad. By mě trefilo i těch 400 od něho zabolí rozhodně. Takže jsem byl trošku ostražitější, teď vidíte, ta rychlost tomu moc nenapomáhá. Takže jak jsem řekl, jeho maximálka i v tom terénu je to celkem nic moc teda no. A teď vlastně se ten tygr ukázal tady, já jsem teda začal mířit na to přední koleso, aby ho detrako, nicméně ta naše T-34, na něho nevyjížděla nějak, ani nic, přičemž tam nebyly zrovna nějak super tanky. Jsem ho chtěl znovu, ale on už zajel, tak jsem ho alespoň hitl, dost podprůměrně teda, 283, to je hodně chabý. Teď tady vlastně to K1S mě začne teda hodně ohrožovat. Což vlastně uvidíte, jo. Pravděpodobně měl Goldy, nebo nevím, protože mi vlastně slazoval pás. Dával celkem damage do mě. Tady teda jsem neprorazil, na co jsem se musel podívat, když jsem se díl tam zvládl do takového rovného místa. To je znova, za 163, což už mi přišlo divný. Tak jsem ho tady měl to potěšení konečně toho zlého tanka dorazit. No a vyjel jsem se na to IS, na tu T-34, no T-34 naše začala potom reagovat, prostě si řekla, jo, já bych si taky dala killy. Nicméně teď se na to IS-ko vyjel, který mě teda zase prorazil, zase do té vany, na kterou vám ty tanky mířej. Střela po mě teďka vlastně, ta T-34 teď mě neprorazila, takže já jsem si pěkně dorazil vlastně to Tiger. Teďka mě trefila vlastně do toho
Na levé část tam udělala pěknou díru, ale nějak to sklouzlo do periskopu, takže ho zničila, ale neudělala mi poškození, tady už jsem měl vlastně jasno, chvilku jsem si počkal, doměřil a zabili. Takže tohle byl vlastně konec bitvy. To Tegra tam za chvíčku dorazí, takže vlastně jste viděli, že ten tank se do té vany prostě dobře proráží, ten aiming time tam trošku zpokulhává. A ten motor, no nic moc, ale jinak je to dělo a ten tank celkově dobře efektivní. Nicméně tady podávám ještě závěrečné výsledky ve formě screenshotu. Doufám, že se vám první díl tankového manuálu líbil. Pokud ano, tak nezapomeňte ohodnotit, za vaše komentáře budu rád. Pro další sledování mého kanálu můžete samozřejmě kliknout na odběr. No a u dalších videí a u dalších tankových manuálů se s vámi prozatímně loučím, takže nazdar.